A privatizace. Žiju si svůj disko přijde, jede. Všechno se nám otevírá, na. Všechno je to správně načatý. Dobrý den. My se jdeme zeptat na tu kuponovou privatizaci. Dobrý den, správně. Kupte si kuponovou knížku a informační příručku, ta vám nejlépe poradí. Sobotní telegraf. Pravicový týdeník na každém stánku PMS. A přitom je to snadné. Využijte třídimenzionálního systému PDMS. Vaše výkresy i mapy převedeme do vektorového tvaru. Pomocí katalogů vytvoříme model pro projekci, provoz a likvidaci staveb. Snadné opravy, kvalitní výsledek, operativní použití. To jsou výhody ojedinělých služeb, které kromě klasické projektové činnosti nabízí Energoprojekt. Správné rozhodnutí ve velkém stavebnictví, stavby s velkým S.